A hodně hráčů teď naráží. Bonusové kódy, které už vypršely, falešné promo akce a výběry, které se ve skutečnosti nikdy nedokončí. Strávil jsem 48 hodin procházením všech aktuálních bonusů tohoto měsíce a jen 5 z nich skutečně vyplácelo. Celý rozbor jsem dal do prezidentho komentáře, ale nejdřív se podívej na tohle, abys neskončil na špatné platformě. Tady je Prihled bez okolků. Na prvním místě je Favorit pro rychlé hry a král okamžitých výplat. Pokud používáš krypto a chceš mít výhry zpracované do 15 minut, tohle je jednička. Druhé místo, volba pro high rollery. Právě teď mají nejagresivnější reload bonusy pro VIP, jaké jsem letos viděl. Třetí místo, specialista na krypto. Žádné stahování, žádné samostatné peněženky, žádná zpoždění. Jen rychlé a hladké hraní s krypto přímo v prohlížeči. Čtvrté místo je Vrva Testa s registrací do 60 sekund. Pokud nesnášíš dlouhé registrace, budeš hrát do minuty. Páté místo je hybrid slotů a sportů. Obrovský yielding výběr slotů, silná sportovní nabídka a nejlepší celková rovnováha. Právě teď jsem do připnutého komentáře přidal živou srovnávací stránku. Až na ní klikneš, stačí tyto popisy přivyzadit ke značkám. Sleduj zlatý štítek u prvního místa. To je 200% match bonus, který se resetuje tuto neděli. Využij ho, dokud je aktivní. Hraj zodpovědně a uvidíme se na vítězné straně.